Zdravím všechny kryptospekulanty, vítejte u Forking News. Dnes se podíváme na spuštění nového coinu Callisto, jenž bude distribuován pomocí airdropu v poměru 1:1 pro všechny držitele Ethereum Classic. A to už za pár dní, takže pojďme na to. Callisto je samostatný blockchain, který je založený na protokolu Etherea a má vlastní kryptoměnu se zkratkou CLO. Callisto má fixní maximální počet mincí v oběhu, podobně jako Ethereum Classic. Na rozdíl od Etherea se Ethereum Classic řadí mezi úložiště hodnoty. Callisto představuje Cold Staking protokol, který odměňuje novými mincemi její držitele. Podobně jako držitele NIO dostávají gas, držitele CLO dostanou nové CLO. Airdrop Callista se koná už 5. března a všem držitelům Ethereum Classic budou přiděleny mince Callista v poměru 1:1 vzhledem k aktuálnímu zůstatku Ethereum Classic zapsaném v bloku číslo 5 500 000. V tomto bloku proběhne snapshot zůstatku a poté již Ethereum Classic držet nemusíte. Aktuální číslo bloku Ethereum Classic blockchainu se dozvíte například na webu gastracker.io. Odkaz najdete v popisu videa. Abyste získali airdrop Callista, potřebujete držet Ethereum Classic v peněžence, ke které vlastníte privátní klíče. To znamená například My Ether Wallet, Classic Ether Wallet nebo Classic Mask. Pokud držíte coiny na burze, reálně to znamená, že coiny jsou v peněžence burzy a airdrop přijde do peněženky jim. Pak už ale záleží na samotné burze, jestli se rozhodne dropnuté coiny distribuovat či nikoli. Doporučuji sledovat oficiální vyjádření na webu či sociálních sítích vaší burzy, případně jim napsat e-mail. Počítejte ale s tím, že tato záležitost je pro burzy jistá práce navíc a mnohdy se vyjadřují až na poslední chvíli. Držení v peněžence je proto nejistější volbou. Pro další informace ohledně Callisto dropu mrkněte na odkazy v popisku videa na YouTube. Tímto dnešní Forking News končí. Nezapomeňte dát pod video like, odběr YouTube kanálu a like facebookové stránce. Také si zapněte upozornění, pokud chcete být v obraze a nechcete přijít o žádnou významnou událost na poli kryptoměn. Díky za shlédnutí a pokud máte jakékoliv dotazy či připomínky, napište je prosím do komentářů. Taky můžete napsat, jaká událost by vás zajímala v příštím videu. Za Crypto Kingdom Roman Machanec, mějte se krásně a těším se na příště. Kryptu zdar!